Bubák je velmi zajímavým tvorem světa čar a kouzel. Ukrývá se v temných místech a pokud ho kouzelník nečekaně objeví, pokusí se o to, co tak nějak naznačuje jeho název. Vyděsit ho. K tomu využívá svou schopnost přeměnit se v cokoliv, co vás podle jeho názoru nejvíce poleká. Obrana proti Bubákovi je principiálně velmi jednoduchá. Je třeba obyčejné zaklínadlo Ridiculous a představa něčeho, co vás naopak pobaví. Smích je pro Bubáka peklo. Pokud ale kouzelník nemá dost silnou vůli, nebo se nachází v těžké životní situaci či depresi, nemusí setkání s Bubákem dopadnout dobře. Vždy mě zajímalo, v co by se Bubák přeměnil u některých postav příběhu. Zároveň jsem si řekl, že by nebylo špatné si připomenout i obavy těch, jejichž souboj s Bubákem máme přímo popsaný. A to všechno by se mělo objevit v tomhle díle Potrovy hodinky. Dřív než se pustíme do hlavního tématu videa, chci poděkovat všem členům, co podporují finančně tento kanál a jejich jmenný seznam samozřejmě zase najdete na konci videa. Stejně tak chci poděkovat všem, co kanál podpořili pomocí funkce super díky a poslali tak nějaký donate. Pokud se vám video bude líbit, nezapomeňte dát like a případně i odběr, pokud chcete sledovat další videa ze světa čar a kouzel. Než začneme jmenovat jednotlivé podoby, které na sebe Bubák v průběhu příběhu bral, měli bychom lehce upřesnit, o jakého tvora jde. Nemůžeme říct, jak Bubák vypadá za normálních okolností. Respektive to možná ví pošuk Moody díky svému magickému oku, ale nikdy nic neprozradil. Bubáci se ukrývají v temných prostorách, jako jsou skříně, šuplíky či přístěnky pod schody. Tam čekají na příchozího, kterého se pokusí vyděsit tak, že na sebe vezmou podobu někoho nebo něčeho, co by vás mohlo vyděsit. I Bubák ale může udělat chybu. Obzvláště tehdy objevily se před ním více než jedna osoba. V takových momentech se někdy Bubák pokusí vystrašit všechny najednou, avšak někdy tak zamotá několik různých věcí dohromady a promění se v jakéhosi hybrida, který pak nemusí vůbec působit děsivě. Jinak na sebe ale umí Bubák vzít podobu i různých tvorů, čímž částečně přijme jejich schopnosti. Přeměněný například v Moskomora však ani zdaleka nedosahuje schopností tohoto temného tvora. Obrana proti němu je velmi jednoduchá. Stačí se koncentrovat a představit si neděsivou, nejlépe vtipnou formu, kterou by Bubák na sebe měl vzít. K tomu je potřeba připojit zmíněné kouzlo Ridiculous. Pokud se začnete Bubákovi hlasitě smát, tak to znamená, že je de facto poražen a může dojít až k jeho rozptýlení. Teď už se můžeme pokusit vyjmenovat všechny známé proměny tohoto tvora v závislosti na tom, před kým se objevily. Začneme těmi, které jsme měli možnost zahlédnout při první hodině obrany proti černé magii, kterou vedl profesor Lupin, a posléze se podíváme na všechny známé podoby Bubáka, které se v příběhu objevily nebo byly doplněny na stránce, která mi slouží jako zdroj informací k dnešnímu videu. Neville Longbottom, ten byl první, kdo se při výuce Bubákovi postavil. Jeho největší obavou se zdál být učitel lektvaru Snape, kterého Neville pomocí zaklínadla navlékl do oblečení jeho babičky. To Severu se příliš nepotěšilo, když se tato příhoda začala šířit po škole. Parvati Patilová přišla na řadu hned po Nevillovi a před ní stanula skrvavená mumie. Kouzlo Ridiculous ji však okamžitě rozmotalo obvaz na noze, do kterého se zamotala, spadla na zem a hlava se jí odkutálela do rohu místnosti. Její sestra Padma zase spatřila obřího hada, který se po mávnutí hulkou změnil na krabičku s vyskakujícím klaunem. Toto se však stalo pouze ve filmu. Seamus Finnegan přiskočil před Bubáka hned po Parvati a okamžitě pozoroval jeho změnu v smrtonožku. Ta je popsána jako žena s nazelenalou kůží a havraními vlasy spadajícími až na podlahu. Kouzlo Ridiculous ji okamžitě připravilo o děsivý hlas a místo toho začala chroptět jako tuberák. Po jeho odstoupení od Bubáka se na něm vystřídali i další studenti, ovšem ne u všech víme jména, která bychom si mohli spojit s přeměnami. Bubák se najednou změnil v krysu honící se za svým ocasem, prásk a už z něj byl křestýš. Další prásknutí a na zemi ležela zkrvavená oční bulva. Dean Thomas přistoupil právě ke zmíněnému oku, které nebylo podobou jiné čas. Dean Thomas přistoupil právě ke zmíněnému oku, které najednou nabylo podobu jiné části těla, a to useknuté ruky, která se pomocí prstů sunula k němu po podlaze. Po kouzle Ridiculous se však ruka z ničeho nic chytila do myší pasti. Ron Weasley přišel na řadu hned po něm a ve vteřině už před ním stál obrovský pavouk. Tenhle Ronův strach je všem fanouškům dobře známý a také jsme asi předem tušili, jakou podobu jeho Bubák bude mít. Ron však své obavy ustál a pomocí zaklínadla ho připravil o všechny nohy a tak se pavouk jen povaloval zleva doprava. Remus Lupin najednou skočil před Harryho, který byl další na řadě. Z bezmocného pavouka se najednou stala stříbřitá koule. V ten moment zřejmě nikomu, snad kromě Hermiony, nedošlo, že jde o úplněk, ze kterého má kvůli své přeměně na vlkodlaka Lupin hrůzu každý měsíc. Prásk z měsíce byl šváb na podlaze. Než se stačili všichni zpamatovat, přiskočil k Bubákovi Neville, ten naposledy vzal na sebe podobu Snape'a a po kouzle Ridiculous a obrovském nátlaku na jeho schopnosti explodoval a rozpadl se na mnoho malých kousíčků. Hodina obrany proti černé magii byla tedy pro naše video dosti plodná.
Další informace pak už máme z průběhu třetího ročníku, ale i zbytku příběhu Harryho Pottera. Dokonce máme i informace o bubácích ve filmech Fantastická zvířata, který výjimečně zohledním v dnešním videu. Harry Potter. V případě hlavního protagonisty si jistě téměř všichni pamatujete, že bubák na sebe bral podobu Moskomora. Při první hodině však Harry neměl možnost si to ověřit. Profesor Lupin se obával, že by se bubák změnil v pána zla, a tak Harry mu zabránil v souboji s ním. Samotného Harryho napadlo, že by se skutečně měl objevit Lord Voldemort, pak si však vzpomněl na stvůru ze spěšného vlaku a hned bylo jasné, co uvidí před sebou. Hermiona Grangerová. Ani Hermiona neměla možnost bubákovi čelit na první hodině a přesvědčila se o tom, že teorie vždy nestačí. Při závěrečné zkoušce prošla hladce všemi stanovištěmi, které pro ně Lupin připravil. Postupně si měli poradit s různými nebezpečnými tvory, o kterých Remus během roku vyučoval. Poslední stanoviště s bubákem však opustila s Jakotem. Bubák se v její přítomnosti zmínil v profesorku McGonagallovou, která jí sdělila, že propadla ze všech zkoušek. Molly Weasleyová. Teď už se dostáváme v příběhu o hodně dál, konkrétně do knihy Harry Potter a Fénixův řád. Při úklidu čísla 12 na Grimoldově náměstí, tedy hlavního štábu řádu, objevili členové v jednom kuse nábytku i bubáka. Právě Molly Weasleyová se vypravila o něj postarat, avšak příliš se jí to nepodařilo. Byla ve velmi špatném psychickém rozpoložení, nejen kvůli vzestupu pána zla, ale také díky Persimu, který rodinu opustil. A tak se postupně před Molly zobrazovaly její největší strachy, které nedokázala zahnat. Postupně se tak na zemi vystřídali mrtvá těla Rona, Billa, pana Weasleyho dvojčat a nakonec i Harryho. Potom zasáhl Lupin a zbavil Molly těchto zlých výjevů. V co by se bubák přeměnil, kdyby kouzlo zvládnula správně, ale nevíme. Albus Brumwahl. Další podoba bubáka, která vás jistě zajímá, souvisí s ředitelem školy čar a kouzel Albusem, Percivalem, Wulfrickem, Brianem Brumwahlem. Ve filmu ani knize jsme se totiž k přímé odpovědi nedostali, nicméně by se z něj asi zdalo vyvodit, co uvádí zdroj v popisku. Kdyby Albus stanul před bubákem, vzal by na sebe podobu jeho mrtvé sestry Ariany. Ta zemřela při roztržce mezi ním, Gellertem Grindelwaldem a jeho mladším bratrem Aberforthem. Nikdy se sice nedozvěděli, čí zboudilé kouzlo jí zasáhlo a usmrtilo, avšak její nejstarší bratr to od té chvíle bral jako své selhání. Byla jeho vina, že přišel o svou sestřičku. Je otázkou, jak by takovému zjevení čelil a jakou podobu by na sebe bubák vzal, kdyby úspěšně provedl kouzlo Ridiculus. Tom Riddle neboli Lord Voldemort? No samozřejmě, nemůžeme zapomenout i na dalšího bubáka, kterého opět ve filmu ani knize nenajdeme, ovšem zase se dá odvodit jeho podoba. Tom Roy Wall Riddle, později známý jako Lord Voldemort, chtěl od počátku prokázat svou výjimečnost a porazit smrt, žít věčně. Proto by bubáka spatřil ve své vlastní podobě, ovšem v ležící poloze. Tomovi by se nejspíše ukázalo jeho samotné mrtvé tělo, později by se pánovi zla dost možná zobrazil i ten odporný zbytek, který Harry viděl společně s Brumwahlem. Obávat se smrti je lidské, stejně jako zemří, a to nakonec potkalo i Lorda Voldemorta. Jakou podobu by měl jeho bubák po zaklínadlu Ridiculus, ale rovněž nevíme. Ještě bych měl doplnit, že největší obavou magického světa byl právě pán zla, a tak zdroj v popisku udává dlouhou řadu jmen, pro které je právě on tou podobou, kterou by na sebe bubák vzal. Pokud by si s ním dotyční poradili, měl by na sebe vzít podobu Lordíka Voldemortíka, tedy alespoň tak jsem si to pro sebe označil, měla by to být dětská podoba žužlející dudlík, kterou by na sebe bubák poté vzal. Závěrem ještě připojím podobu těchto tvorů, kterou na sebe berou v případě dvou postav z filmu Fantastická zvířata. Hlavní protagonista, Mlok Scamander, při setkání s ním viděl kancelář. Děsilo ho, že by skončil jako úředník, nemohl cestovat po světě a pátrat po zvířatech, které tak miloval. Asi i proto se pak jeho bubák přeměnil v mechanického draka. Hrůzostrašnější podobu na sebe bral v případě Lety Lestrangeové. Ta při setkání s ním viděla tonoucího nevlastního bratra, který takto skončil, jelikož ho při cestě na lodi odložila do klípky k jinému miminku, se kterým si ho potom spletla. Já doufám, že se vám dnešní video zaměřené na tady tohoto neúplně nejnebezpečnějšího, ale velmi zajímavého tvora líbilo, a pokud ano, tak budu velmi rád, když tomuhle videu dáte like a odběr, jak jsem říkal už v úvodu. Můžete samozřejmě také mrknout do popisku a podívat se na všechno, co vás tam zajímá, veškeré odkazy, zdroje a samozřejmě i náš Instagram. Pokud tady v tomhle videu podle vás něco chybělo, rozhodně to nezapomeňte napsat do komentáře. Informace, které mi unikly, rád označím srdíčkem, abyste si doplnili svoje znalosti. Stejně tak mi můžete napsat nějaký návrh, o čem byste chtěli vidět další video ze série Potterova hodinka nebo z jakékoliv jiné série. A já budu úplně nejšťastnější, když se společně setkáme u dalšího dílu tohoto pořadu nebo v podstatě jakéhokoliv jiného videa na tomto kanálu. Kdo je mistrem fanfrpálu, kdo je mistrem fanfrpálu, kdo je mistrem fanfrpálu, ten má věčnou slávu.
ruce. Hej, hej, bratra, vice, škola, čar a kouzel. Kdo si zvolí temnou stranu, kdo si zvolí temnou stranu, kdo si zvolí temnou stranu, skončí v Azkabánu. Hej, hej, bradavice, hej, hej, bradavice, hej, hej, bradavice, škola, čar a kouzel.